Vítejte u prvního rozbalovacího videa na mém kanále. Toto je Canon Legria HFR 306. Je to nová kamera, kterou jsem si pořídil kvůli točení na nový kanál, což je Full HD a ve formátu MP4, takže toto je poslední video v bídné kvalitě. Tak jo, když se otevře, jsou tady CDčka s návodem a tak dále, návody rusky, návody anglicky, francouzsky, německy, italsky, španělsky a další takovýhle. Rusky. Tady je český návod s TDčkem. Tak jo, kamera. HDMI kabel. Nabíječka. Druhá část nabíječky. Baterie, která prý vydrží 1 hodinu natáčení, nabíjí se asi 20 minut. Tady kabel USB a na druhé straně mikro USB. Tak, tady je kamera. Gles. Tak jo. Teď se jde vyzkoušet. Tak, je to tam. Tady se takhle otevírá. Tak. Paměťová karta není vložena. Tak jo. Tady natáčí už. Kamera má displej LCD, 3 palce, který se dá takhle otáčet. Takhle se přehne do modu upravování. A takhle se vypne. Ale se dá na chvilku zapnout, takhle rychle. A pokud se tady takhle vypne, už se takhle nezapne, to je navtvrdo, tam jen vyběla baterku. Tady. Je chránič objektivu ke stavbě. Kamera je z plastu, docela pevného. Když si nebude zatřepili, tak trochu bude. Trochu tam rachtá, baterka taky moc nedrží, trochu se hejbe, ale to se dá ještě odpustit. Kamera je velmi lehká, docela dobře udělaná, z pevného plastu, držátko pohodlný, hezky sedí na ruku, všechno tam, kde má být. Tato kamera má 32násobný optický zoom a 51násobný celkový zoom, takže i digitál. Má velmi kvalitní stabilizátor, velmi kvalitní mikrofon, Dolby, takže redukuje šum větru, má krásný zvuk. Tak jo, tady uvnitř, když se takhle otevře, teď je vypla, že se nezapne, to bych je teď zapnul, tak se bude vypínat a zapínat, protože je to otevřené. Tady je 3palcový displej, potom na sluchátka, HDMI kabel a mikro USB, tady tlačítko, který střídá mezi režimem točení a prohlížení, menu a zesílený stabilizátor. Tady je ještě dírka na paměťovou kartu, kterou teď máme v foťáku. Dole je na stativ. Děkuji vám za shlédnutí. Příští video s touto kamerou bude ještě noční test a zoom test.